Ahoj děti, jsme na straně 49, nadepsané D5 a už budeme dělat čtvrté cvičení. Tak pojďme na to. Jaké je zde zadání? Přečtěte. Děkuji. Prohlížej. Spočítej a napiš. Prohlížím tady tu dvojici příkladů. 13 plus 4 4 plus 13. Aha, dominová karta, jak se to takhle otáčelo. Takže 13 plus 4 rovná se. Pomůže. 17. No a tohle nemusím ani počítat. To je prostě jenom obrácený příklad a výsledek je stejný. Připomněli jsme si. Tak já si myslím, že ten zbytek zvládnete. Přerušte video, za chvíli se uslyšíme a porovnáme řešení. Výborně. 16 plus 2, slyším 18, a tenhle ten příklad byl jak? 2 plus 16 a i hned jste napsali, že je to 18. Tak tady jste mohli nejdříve otočit příklad 4 plus 15. No a 15 plus 4 rovná se 19 a 4 plus 15 je. Také 19. Tak já si myslím, že žádná chyba nenastala. Pro jistotu ještě porovnáme. Mhm, výborně. No, a víte, proč jsme si to připomínali? Když dostanete třeba příklad 3 plus 16. No, a zdá se vám to hodně těžké, tak buď v hlavě, si to otočíte jako dominovou kartu, anebo se nestíte to klidně někde na papír takhle otočit. Tak, a už to vidíte. 16 plus 3 rovná se 19, a tady prostě napíšu 19 a je to. Tady na toto to budete používat.